den, vážení občané, vysvětněte si hlášení místního rozhlasu. Vodárenský svazek Bítežsko vás informuje, že hodnota dusičnanů pitné vody v místní síti je dle aktuálního rozboru 59,5 mg na litr. Povolené množství dusičnanů je dle platné normy 50 mg na litr. Vodárenský svazek nedoporučuje trvalou konzumaci této vody těhotným a kojícím ženám a dětem do 6 let věku. O dalším vývoji situace vás budeme průběžně informovat. Na místním hřbitově bude v sobotu 30. března v době od 15 do 15.30 hodin přítomna soukromá kamenická firma Suchánek Holub. Nabízí práce, opravy starých pomníků, čištění obrub a soklů od mechu, stavění nových pomníků, tesání písma, obnova zlatem a stříbrem. Firma se zdrží za jakéhokoliv počasí. Opakuji. Vodárenský svazek Bítežsko vás informuje, že hodnota dusičnanů pitné vody v místní síti je dle aktuálního rozboru 59,5 mg na litr. Povolené množství dusičnanů je dle platné normy 50 mg na litr. Vodárenský svazek nedoporučuje trvalou konzumaci této vody těhotným a kojícím ženám a dětem do 6 let věku. O dalším vývoji situace vás budeme průběžně informovat. Na místním hřbitově bude v sobotu 30. března od 15 do 15.30 hodin přítomna soukromá kamenická firma Suchánek Holub. Nabízí práce, opravy starých pomníků, čištění obrub a soklů od mechu, stavění nových pomníků, tesání písma, obnova zlatem.